Dobrý večer. 5 let vysílá program ČT Sport Minuty dobrodružství. Magazín, který vzniká ve spolupráci s Mezinárodním festivalem outdoorových filmů. Možná se ptáte, jak to na takovém festivalu vůbec vypadá. Dnes vám to ukážeme, dnes vám to nabídneme, protože náš pořad vycestoval na Luční boudu. Také na tuto chatu, na tuto boudu zamířil Mezinárodní festival outdoorových filmů. To znamená, dnes nevítám pouze vás, ale také diváky v sále. Prostředí naší improvizované promítárny na Kavčích horách se trochu změnilo, co však zůstává stejné, to je nabídka zajímavých filmů. Dnes se můžeme těšit na britský snímek Moonflower, ve kterém budeme sledovat cestu dvou alpinistů na jeden z největších štítů aljašské divočiny. Výstup je natočen samotnými horolezci, ovšem režisér a zároveň producent Lee dodal tomuto výstupu ještě větší poutavost. Ve druhém dnešním filmu vzpomeneme na polského horolezce Jerzyho Kukučku, který jako druhý na světě vystoupil na všech 14 8000 vrcholů. Dokument Kukučka nám ukáže, čím ještě byl tenhle věhlasný dobyvatel Himaláje výjimečný. No a konečně třetí krátký snímek ze španělské produkce Freebase Gerijos, další úžasný výkon, tentokrát Carlose Suáreze. Jeho jedinou výbavou při lezení je padák na zádech, se kterým se zdárně dostává z vrcholku zpět na pevnou zem. Tolik nabídka dnešních filmů a zbývá však představit také hosty. Na Luční boudu zamířili Radek Jaroš, ke kterému se vztahovala poslední soutěžní otázka. Za chvíli se k ní dostaneme. Také tebe, Radku, vítáme zde. Ahoj. A konečně filmy. Za doprovodí svými postřehy i Marek Mára Holeček, jestli to tak můžu říci. Děkuju, dobrý večer. V posledním díle Minut dobrodružství jsme se vás ptali, kolik Radek Jaroš vylezl 8000, lépe řečeno, přesně řečeno, která mu ještě chybí. Je to jediná 8000, která schází Radku Jarošovi, aby dosáhl všech 14 vrcholů. Radku, správná odpověď. Správná odpověď je jednoduchá a krátká, K2. A jméno výherce uvádíme. Teď ale k Márovi Holečkovi. Máro, tvůj styl je trošku jiný, přece jen, protože ty po 8000 vrcholcích, tak jako Radek, možná až tak neprahneš. No, to je trošku širší jako na to povídání v rychlosti, ale princip je takový, že 8000 vrchol je jeden z těch částí lezení, který mi to lezení nabízí, takže já mám rád tu širokou škálu a když už se chci pustit do nějaký 8000 kopce, tak tam chci hledat nějakou hodnotu, kterou navíc, která mi zase přináší a to jsou většinou neotevřený vlastně cesty, neotevřený směr, takže nový výstupy, to je všechno. Co je největší hnací silou horolezce? Nebo vaší hnací silou? Tak je to vrchol, že jo? Touha něco dokázat, touha někam vylézt a nemusí to být prostě 8000, že jo? Chlapská ješitnost? Cože? Chlapská ješitnost? Taky určitě v tom hraje. Chlapská ješitnost je potom o tom možná vyprávět a bejtaň hrdina. Když už tam člověk se vydává, tak to chlapská ješitnost není, že jo? Já jsem začal z hodou okolností s lezením. A tenkrát to samozřejmě nebylo lezení tady na Sněžce. Já jsem jezdil od svého narození de facto až do 15 let každý léto a každý silvestr jsem trávil tady v těchto horách a xkrát za zimu jsem byl na Sněžce. A xkrát za zimu se stalo, že jsme na ní nevylezli, protože nebyly podmínky, anebo jsme nepřelezli sem směrem právě k Luční boudě. Jo? Takže a potom to horolezectví se začalo odvíjet úplně jinak. Já jsem začal střílet mě pozdě v 18 a naopak jsem vyhledával takový místa, kde mě nikdo neviděl, že jo? Protože to byl ten souboj mezi mnou a tou skálou, mezi přírodou a lezl jsem v Teplicích tam za cestou, kde byl les a ne vedle cesty, jo? Abych byl vidět. Ale potom jdeš dál a je vývoj a skončíš třeba v těch Himalájích. To má možná rád Marek, tady ty skalky, hory, kde není moc vidět, rá? To já to takhle neberu, já mám trošku jako jiný zase pohled, ale to neznamená, kdo, kde má, jako, co je z toho správný. Jo. Každý si v tom hledá něco svýho a princip je, že z mýho pohledu já mám rád věci, které pro mě jsou nějakou výzvou. Vrchol ani není ta samotná výzva,
pro mě vůbec, jestli jsem schopný se s tím nějakým způsobem spasovat a tu svoji představu, která je vlastně nastavená z x otazníků, protože když se do toho pouštím, tak většinou do těch cest, které jsou neprošláplí, tak tam jsou přednou jenom sami jakoby neznámí. A mě svým způsobem možná motivovali ty dřívější generace, které vlastně měli před sebou pole neoraný a mohli si tam zažít to dobrodružství, které se ještě do dneška nevytratilo z těch hor, který se tam dá najít, a tudíž jako zákonitě já se nesnažím najít cesty, kde se ty lidi omílají a je jich tam prostě nějaké množství, jo? S nima se setkávám. To umím tady právě na Luční boudě s váma, rád si tady popovídám, ale když jde o to, s čím já si chci spasovat v té přírodě, která je samozřejmě daleko mocnější, tak jsou to prostě místa, které mě dávají nějakou výzvu. A samozřejmě ve skalách, jak tady Radek mluvil, třeba Teplice a Držbach, tak bohužel na to má právo každý tam chodit a některé místa jsou víc vyřvaná, ale pro ty lezecké směry mě nevadí, když pode mnou někdo tam třeba chodí a já si tam vylezu nějaký hezký směr. Já si tam exibuju, tak pro sebe si akorát plním svůj sen a ona si dělá, co chce, jako ten člověk nole. Jo. Takže ty jsi říkal, maximálně zamává. Na začátku ty představy, že jsou nejdůležitější, to znamená hnací síla a sen? Jasně. Já s ním plním si sny a jdu za svýma snama. Mám jich na několik životů, nevím, jak to vtěsnat do jednoho, ale nějak to tam narvu. Nehodlám se s tím smířit zatím, že by jsem něco vynechával. Teďka je otázka, do čeho vlastně vždycky člověk se má vrtnout, protože je to rozházený po tom světě a někde už mám i vlastně zainvestováno časem, nějakým citem do těch hezkých výstupů a musím se tam vracet, jo, takže mi zbývá tím pádem méně času na ten zbytek, ale tak snad to uhoním, no, uvidíme. Ono to na začátku vypadalo, že Radek se ani moc nechce pochlubit dosavadními výkony na 8000, ale schválně se podívejme právě na všech 13 8000, na které Radek Jaroš vylezl. Radku, ta nejcennější zatím. Když jsem vylezl na Mount Everest, což byla relativně taková první česká akce, malá, bylo nás tam 8 kluků, kteří neměli žádné velké zkušenosti a když jsme na ně vylezli, tak jsme byli prostě 12. a 13. Čech, který stál, 13. člověk, který stál na vrcholu Everestu bez kyslíku ze severní strany z Tibetu, bez šerpů, bez kyslíku, jako. Takže to je taková věc, která si myslím, že něco sama o sobě znamená, když 20 let předtím vylezl Petr Habeler a Messner na vrchol Everestu bez kyslíku a teprve 20 let, a to jsme byli 12. 13. ze severu, z druhé strany bylo asi 30 další. Jak říkám, jo, Kanchenjunga, to byl velký zlom pro mě po neúspěšných expedicích na K2 a na Kanchenjungu v roce 2000, tak já jsem se rozhodl, že chci už lézt jenom v malým týmu, že už nechci velký tým, 8členy a víc. A odjeli jsme na Kanchenjungu, na který jsme byli rok a půl předtím, a odjeli jsme tam ve 3 lidech. Když jsme tam odjížděli, tak jsme nevěděli, jestli tam někdo bude, protože když jsme tam byli na podzim toho předešlého roku, tak jsme tam byli jediná expedice. Takže my jsme prostě se zbalili a jeli jsme ve 3 lidech na Kanchenjungu, která nepatří mezi lehký hory a když tam jedeš ve 3 lidech, tak je to takový celkem asi už zajímavý počin. Jo. No a já si myslím, že všechno to šlo dál alpským stylem, naší šapangu stěnou, která nebyla lezená, první Češi, který kdy vylezli na hlavní vrchol Šišapangmy. Nanga Parbat, zase zlom ve 2 lidech, nikdo jiný tam nebyl, my když jsme tam přijeli v základním táboře byl metr sněhu a ani jeden člověk a vylezli jsme to prostě ve 2, jo. Nebo když na Manaslu jsem odjížděl sám úplně, samozřejmě tušil jsem, že v základním táboře sám nebudu, ale zbalit se a jet sám na 8 a když jsem ji vylezl v den svých narozenin a ten den nikdo jiný k vrcholu nešel a byl jsem jediný, kdo byl na vrcholu, tak prostě... Já si toho vážím. Nebo poslední 8000 Annapurna, která tě stála i... No i ta samozřejmě... Konečky prstů. Annapurna zase taky, když jsme to řešili, tak když jsme dělali tiskovku, tak já jsem žil teda v naivních číslech a myslel jsem, že 12,5 lidí
12,5% lidí, kteří byli na vrcholu a na Purny se nevrátilo. Novináři nám říkali, že ne, že 30. A pak teda nám někdo napsal, že to bylo 42% lidí, kteří vystoupili na vrchol, že se nevrátili dolů. Takže na takovouhle horu, když tam jdeš, tak je to asi něco víc než ješitnost, jako co tě tam žene. No. A propos, v jakém stavu jseš momentálně? Co nohy? Teď jsem v stavu, něco tam ubylo dole, zatím je to asi 7 článků na nohách a nějaký ještě operace nějakých prstů, ale život jde dál a ta hora tam čeká, no. Jsme tady na Luční boudě, především kvůli filmům, takže teď se podívejme na první snímek, a sice One Flower. Some of the peaks around here have altitude issues like Foraker, Hunter and Denali, and others don't, but there are many very difficult mixed objectives around here and ice objectives. The climate here throws in a real wrench into everybody's plans. The objective over the next few weeks is to climb a new route on the north buttress of Mount Hunter. But it's going to be quite a long process. You know, the style we're going to be climbing in, because we're expecting pretty technical climbing, means we're going to be climbing fairly slow. You know, probably take maybe 5 to 6 days. Well, the most important thing is to come back alive. You know, we have everything to live for and absolutely nothing to die for. Might get us. I'm ready to dive into the tent. That's climbing now. It's just gonna be the cloud anyway. That was pretty meaty, that. It's always scary, man. Coming down on our heads. Even though you know it's like a long way away, your heart always goes, ooh. I think it's gonna come and take us out. Fucking avalanche. Oh man. Had me panicking. Had a bit of a scary 30 minutes. Things dropping around all over the place. Yeah. But what if it's gonna hit us? Yeah. Not a lot you can do, mate. Just gotta take it. But I think we're camped in a safe place here. It's that bottom section. Yeah. That neve runner looks pretty continuous. Some of the grey ice. Yeah, up to the first main rock band. Through the little tiny bit of mixed. Yeah. To here, yeah? Yeah. We got all that powder on slabs. That's the thing, I mean, like you say, at the bottom it looks okay, but then as it's steepened, those slabs can be a bit tricky, but there's got to be cracks now, I thought. Considering it's not one of the kind of steeper main points where we thought it was going to be really hard, that could be pretty nails, pretty sketchy. That? Yeah. Definitely your lead that bit. Crack goes up that arete, and then you've got a snow arete above that. There's above there, option. There's a thin crack, which is a... Oh, so there is, yeah. You know, it's a viable option. Yeah, it looked a lot more friendly from out there, but now we're underneath it, it looks pretty damn scary. You know, it's going to take some really dogged determination to get up this line, but I think it's possible. It's just going to be pretty balls out.
Thing in your mind when you're setting off on these things is like, oh my god, I'm absolutely bricking it, you know, things could go horribly wrong and we might not come back. And it's not until you actually get on the climb that, you know, you actually, you know, relax and kind of get into that sort of mental state that you actually need to be in to, you know, be on a big alpine face like this and to be able to deal with the situations that get thrown at you. How you doing, mate? Yeah, good. Can't wait to get this bloody haul bag off. Oh, it's good effort, that. Shoulders are killing. Yeah, I bet. So, day one of our little adventure, and we've just done about 300-400 metres of absolute chore work, dragging the haul bag and the portal edge up a big icy slope. But now we're kind of getting into the meat of the climbing, so in terms of effort and hauling, it should become a bit more straightforward from now on, but the climbing a lot more technical. So things are looking okay at the moment. Weather's pretty good, feeling fit, good to get the weight off our shoulders. John's up there now, just sorting out a boule. And I'm gonna dew-mark the rope, and then John's gonna haul the pig. Tell you what, mate, the size of my arms after this route, that'll be massive. And I was there just like hanging on this stance. I was on this like big ramp just to the left of the prow. And Bile and John, I don't know, are probably like reaching into a pocket at the same time and getting a Viper gel out for a bit of energy. And the next thing I hear is like this. Quite a scary moment then. Just had a snow mushroom peel off the top, and which is about the size of a large family estate car, and it landed about 2 metres away from me. Shook me up a little bit. Like, really, really scary. It was super close. You know, say another 2 metres my way, it would have landed on my head and would have killed me. So, John's on the final pitch. Hopefully to our bivouac spot where we can get a ledge up, because it's getting a bit late now, and it'd be kind of nice if we can get the ledge up, maybe get a bit of sun. There we are. Hey.
End of day one. Ooh. Hanging in a portal edge. Well, very soon. Good day, mate. Yeah, no, we got to where we really hoped to get to. It was really hard, eh? Hard work. We're both pretty worked. Desperate. It was nice to get a bit of sun there, though. Really nice. Oh, I'm ready to go to bed. Yeah, me too, man. Let's get a brew on. Cool. Krásný film, nádherný dokument. Pánové, váš komentář. Tak mám začít. No, pro mě je to naprosto právě z té škály, o které jsem mluvil už předtím, při tom předchozím vstupu, tak je to pro mě přesně to, co lezení nabízí. A tenhle ten výkon, ať to nemá vlastně ty hodnoty těch 8000ových vrcholů, kde vlastně člověk leze a je přidušený takhle za krk od Pána Boha, díky tomu, že tam není kyslík, tak tady může se prodat tu svoji dovednost a zarputilost v té nejlepší formě, to znamená tu technickou zvládnout to samotné lezení, tu pohybovou dovednost, tu širokou škálu, jak máme, když si vezmeme, že třeba letí modul někam na měsíc a pokračuje dál do vesmíru, tak tam máme znázorněného člověka, který má roztažený ruce, roztažený nohy. Tak to je o pohybu a ten pohyb je prostě to, co lezení dělá z mýho hlediska opravdu takovým tím tu zábavnější formu, která je prostě daná tou vejškou. Samozřejmě v těch nadmořských vejškách tam výrazně ubývá tělen z těch možností jet na kyslíkový dluh těch pohybů, aby udělal za sebou člověk sekvence, kdy tam musí zabrat. To prostě v těch 8000ových vejškách prostě nejde a má to každý svoje, je to prostě nějaký určitý schod nebo respektive je to zase určitý styl. A každý má svoje. To prostě jeden z atributů, který to lezení má. A tohle je jeden z mojich velice oblíbených jako částí, protože ta pohybovost je v tom prostě obsažená naplno. Každopádně tento snímek soutěží na Mezinárodním festivalu outdoorových filmů a soutěží také o vaši přízeň, protože pokud se vám líbil, tak máte možnost mu dát hlas, ocenit ho formou ceny diváků. Sport ČT, cena diváků Sport ČT je na internetových stránkách mfof.cz. Tam můžete najít právě odkaz a dát hlas tomuto snímku. Pokud tak učiníte, zařazujete se do losování a máte možnost získat velmi zajímavou cenu, a sice dvoutřídenní pobyt zde na Luční boudě. To je hlavní cena ceny diváků programu ČT Sport a musíme říct si, že to tady není vůbec špatné. Vlastní pivovar, krásné prostředí. Ono se říká, že vůbec nejvíce expedic vzniká právě u piva. Je tomu tak? Tak my to máme jako kulturu, já jsem to nazval jako mother milk, když mi maminka jednou pleskla takovou malou facku jako na tvář. Je to prostě naše česká kultura nebo nějaká středoevropská kultura. My si prostě u toho piva sedneme, je to nějaké kulturní prostředí, kde ten zážitek se dá sdělit a i ty myšlenky potom po nějakým tom pivu samozřejmě napadnou a můžou se začít realizovat. Navíc jako tě tam napadají ty věci, které by tě střízlivýho nebo jako úplně při rozumu nenapadly a pak už je těžký od toho counout, že jo, takže... Jde jenom to, jestli se uchovají do rána. On ti to někdo připomene, když... A ty už potom musíš dělat hrdinu a říct, jasně, jedu. Já mám zase takovou, jako že já většinou ty věci si rozmýšlím a nosím v hlavě. U toho piva se mi to jednodušeji říká, ale realizovat to chci, realizovat jako je princip, jako by, když už to člověk začíná tím přemýšlet a zkusit si fouknout trošku do plachet toho, že stoupí do něčeho, než na který ještě věci nezná odpovědi, tak to je zase kus jako pěknýho, jako na druhou stranu nemůže člověk setrvávat v nějaký jako by pořád stejný linii bez toho, aniž by mohl říct, třeba, nevím, nebo může říct samozřejmě, jako já to nevnucuju každému, ale já sám za sebe, že prostě jsem se o to nepokusil. Ten pokus je zásadní věc, která je ta hybná síla a která i člověka vlastně ve své podstatě potom formuje a dává mu potom jakoby takový ten, když to nazveme mandát, zkoušet zase něco dalšího, nového a zkoušet si v tom hrát. Ta hra je taky na tom hezká. To je všechno. Hra a horolezectví.
To je také široké téma. Tak horolezectví je jedna velká hra, že jo? A samozřejmě trošku, když to vezmu ještě k tomu, co Mára říkal, tak a co ty horolezci prožívají, tak jako, co si budeme říkat dál, a vůbec sportovce většinou posouvají ne výhry, ale prohry, že jo? To, co tě motivuje, proč se tam vracíš, nebo co chceš dokázat, tak je, že chceš prostě tam vylézt znova, jo? Nebo prostě chceš ten neúspěch, který byl předtím, odčinit, nahradit, zkusit to jinak a tentokrát prostě, aby se zadařilo. Znovu se dostáváme na téma K2. K2 to je vrchol, který byl už českými horolezci dobyt. Josef Rakoncaj dvakrát, dokonce jako první na světě, dokázal vystoupit dvakrát na tento vrchol. Musíme připomenout i nedávný úspěch Pavla Béma, který zde sedí společně s Martinem Koukalem, dalším úspěšným horolezcem, pokud to tak můžeme říct, protože i on byl na 8000. Libor Uher, další Čech, který byl na K2. Je to snaha zkrátka zkompletovat těch 14 8000, nebo naopak oplatit to té hoře, té K2, na které jsi byl, Radku, a která ti, jak se říká lidově, nebyla? No tak oplatit v žádném případě, že jo, protože do těch hor musíš chodit s nějakou pokorou a s nějakou myšlenkou samozřejmě na vrchol, ale vrchol nesmí být nikdy cíl, proto taky se musíš umět otočit, ať seš třeba 100 metrů nebo 200 metrů pod vrcholem, to je to nejdůležitější, protože cílem nesmí být nikdy vrchol, jako jo, to, co padlo tady Martin, s kterým jsme společně stáli na 6. nejvyšší hoře světa Čoju, tak my si nemůžeme v tom vejškovým horolezectví himalajským dovolit tu motivaci, kterou má Martin, který teď běhá laufy, že jo, proběhnu 50, 70 cílem, tam ví, že prostě umí to, ví, že prostě tamhle mám poslední 10 metrů, poslední 2 metry může propadnout do cíle a pak už se o něj lidi postarají. Jako jo. Tohle to je samozřejmě špatná strategie, když jdeš na 8000, protože pokud se motivuješ takhle na vrchol, tak tam budeš sedět ještě teď. Pokud byla řeč o Martinu Koukalovi, který má medaile z mistrovství světa, z olympijských her, tak podle čeho vy si vůbec vybíráte parťáky do hor? No tak já to začnu opačně, který mě snesou. takže to je nějaká zásadní, jakoby, zásadní rozhodnutí a pak z těch 10 jako bodů, já už jsem teďka tady vlastně s Martinem o tom mluvil, který jako si třeba dejme tomu vysním, protože to je atlet, který má tu dovednost širokospektrální, to znamená takový 10 bojář, tak od těch psychických jako věcí, co se týče dovedností technických, to, že to zázemí jako udělá, jako, že má tu, i tu rezistenci, která je tam strašně důležitá, tak to je potřeba nejenom v těch velkých kopcích, to je všude potřeba. V každý jakoby vlastně těžký situaci, do které se člověk dostane v těch kopcích a berme to, že to je opravdu čistě sobecká a ješitnostní záležitost, že si hrajeme s tímhle s tím, protože žádný výsledek pro ten svět moc nic jako tím nepřinášíme, než to uspokojení sebe sama. Když z toho je třeba to, že si lidi rádi nás poslechnou a zprostředkujeme skrze oči naše jakoby myšlenky a ty místa, tak jedině dobře, ale to prvotní je samozřejmě jenom naše sobecké uspokojení. Tak když se to takhle jako všechno se srovnám dohromady a vrátím se k té otázce, tak parťáka si asi hledám ve stejném duchu. A zatím se mi za ten život vždycky podařilo sehnat a měl jsem štěstí na lidi, výjimeční lidi, kteří byli v některých momentech a v některých věcech lepší než já. A to mi vlastně dalo i šanci, že jsem se některé věci, které jsem chtěl dělat v těch horách, tak se mi povedlo zrealizovat, takže díky. Radku, ty už jsi vůdce, poslední velké expedice si vedeš sám. Ještě předtím, když jsi se pohyboval v těch velkých skupinách, a tušil jsi, že už tam začíná něco eskalovat, jiskřit, jak jsi tomu předcházel? Ne, tak já říkám, já dobře deset let lezeme jenom v týmu, ve kterým chceme lézt, jo, takže v podstatě za tu dobu se nám stalo jednou, že jsme se potom nepohodli a rozešli.
Ale samozřejmě ta parta je tam strašně důležitá, ta nejdůležitější a ten parťák. Samozřejmě, když odjedeš 10 lidma, tak nemůžeš svým způsobem očekávat a budeš s nima 2 měsíce. Tady, kdybychom tady kalili v téhle hospodě v 10, 2 měsíce, tady vznikne tolik problémů, že jako ta expedice je proti tomu houby, jo. Takže to je úplně, ale úplně normální věc, která jenom je možná pak zveličená těma horama a tím zájmem o ně. To je celý. Za malý okamžik si pustíme další film. Kukučka, Jerzy Kukučka, polský horolezec. A pro mě je to prostě bohem, který prostě dokázal v těch horách a teďka, ať mi odpustí teda Reinhold Messner, to přirovnání, pro mě je to daleko zábavnější postava v tom lezení a přirovnal bych ho právě k takovým mojim mezníkům toho, co já si myslím, že v těch horách by se měl podnikat, protože on se vždycky vybral nějaký směr a když vlastně byl takový ten hon za 8000 kopcema, kdo je vyleze první, tak on pořád se snažil buď v nějakým jiným stylu, anebo většinou prvovýstup. Tenkrát byly samozřejmě jiný trošku podmínky v tom, že to bylo otevřenější, ale na to se vymlouvá furt, každá generace se vymlouvá na to, že neexistují ty podmínky. To je nekonečný koloběh. To znamená, Jerzy Kukučka byla naprostá hvězda své doby. Pro mě absolutní hrdina a když si to vezmu, koho bych mezi ně v tu chvíli měl dát hned jako druhýho, tak tam asi nebude Reinhold, ale bude tam třeba, bude tam Doug Scott, Bonington a to jsou prostě lidi, kteří měli přesah z mýho pohledu v tom, že pronásledovali nejenom vrcholy, ale pronásledovali cíle. Od malých kopců, středních, to zná třeba 6000 kopce, až po ty nejvyšší a vždycky to byla bomba. Tak se podívejme na dokument Kukučka. Byl člověkem upartým, bo přecież wszyscy górale są tacy. Nie odpuścił, dążył do celu, to co sobie zaplanował, to wszystko chciał dokonać. Whatever he thought he was going to do, he did it. No matter what, no matter bad weather, no matter if he was sick. He was never complaining. Dobrze się urodził, w dobrym czasie. Ja również. Moi przyjaciele. Dzięki temu, że się urodził w dobrym czasie, to miał możliwość pisania historii. I on bardzo ładnie zapisał. He used to show, to blaspheme, to say kurwa, but in the bottom of his heart, he was not really complaining. He was a man who accept the situation, and then play the game in this situation. Raczej były cały czas góry, wyprawy, wyjazdy. Bardzo go to ciągnęło, bardzo go to interesowało. I nawet czasami byłam bardzo zła na niego, bo nigdy nie mogliśmy sobie gdzieś wypocząć wspólnie razem, na przykład gdzieś nad morzem czy nad jakąś wodą. Każdy z tych szczytów, każda z tych wyprawy miała w sobie swoje naj. Najbardziej właściwie wspominam wyprawę na Makalu, wtedy kiedy wchodziłem solo, sam. I to dało mi najwięcej wrażeń, najwięcej po prostu mnie kosztowało też wysiłku, ale dało największą satysfakcję. Jeżeli chodzi o te przykre doświadczenia, no to te przykre doświadczenia zawsze są związane z tragediami, wtedy, kiedy ginie przyjaciel. Kiedy poznaliśmy się, był właśnie w bardzo złym stanie psychicznym, ponieważ zginął jego najbliższy przyjaciel, kolega z Liny, Piotr Skorupa, bardzo przeżył tam jego śmierć, w Tatrach zginął. Ale nadal kontynuował swoją wspinaczkę. Po Tatrach były Alpy, Dolomity, góry Nowej Zelandii. I tak obserwowałam cały czas te jego dokonania. Za bardzo się na tej wspinaczce wówczas nie znałam. Hmm.
He was very unlucky. He lost his companion. And but he was lucky that he wasn't also going down. Some people saw him just as an incredibly strong climber, strong like a bull. Others saw him more as a very talented climber, great climbing skills. Some people thought he was lucky, very lucky to have survived for as long as he did, particularly considering how many of his climbing partners were killed while they were climbing with him. He loved the mountains. He was full of life up there. Maybe if you see him in the street, you could not believe he was the best climber on those years. But up there in the mountains, he was so strong. A Mexican alpinist, Carlos Carsolio, who was a frequent climbing partner of Kukushka, believes that he was not only Poland's best Himalayan climber, but that he was the best Himalayan climber that ever existed. Let's stay on the 8,000 meter peaks because this is our playground. It was our playground, Kukuczka and my playground. Nobody on the world could climb an 8,000 meter peak. The logistics were not there, the knowledge were not there, the capability was not there. And afterwards, in 14 years, people learned to climb them. And French people, Herzog, Lachenal, Germans, Austrians exactly, Americans, Italians, British especially, Japanese, they climbed all the 8,000 meter peaks. It became not easy, but it was quite obvious how to handle it. It needed only to break the barrier with Herzog and Lachenal, especially afterwards with Hillary and Tenzing on Everest. And this style, this logistics, were used by everybody. Nobody did in reality in the 50s or the 60s a totally different style. We wczesnych latach 50-tych, 60-tych, 70-tych góry jednak były polem eksploracji przede wszystkim. Jest coś takiego w głowie człowieka, że człowiek chce eksplorować, czyli odkrywać nieodkryte, zdobywać niezdobyte. I no do tego trzeba mieć duszę eksploratora. Ja trochę zazdroszczę tym moim poprzednikom, którzy znów się dobrze urodzili, można powiedzieć. Bardzo nie lubię chodzić po drogach utartych. Między innymi to mnie ciągnie w góry, że tam jest dużo niewiadomego, dużo rzeczy jeszcze nieodkrytych i dlatego ile kiedykolwiek będę miał możliwość, zawsze pójdę, jeżeli będę miał wybór jakiś, zawsze wybiorę tą drogę, gdzie jeszcze nikogo nie było. You are touching something I don't know how to say that. Something that has been away from humans, hidden, since the beginning of creation. So when you get to that place, it's like you're entering the beginning of creation. It's fantastic. I remember on the first ascent of Taulagiri, when the summit got in sight and it was sure this was really the summit, finally. In this moment, just looking, I had that feeling, this is the last moment. Now it's changing.
something goes away, but also goes to us. It's indescribable. What Bull and Dimberger and Wintersteller and the last one, Schmuck, did on Broadpeak was one step beyond, because they didn't use local high altitude borders, but they put up fixed routes, they put camps in. They did it in a style where they did all the work by themselves. For this, they have a great respect. They approached a view, a new view, but not a new style in reality. And only in the second period of the conquering of the difficult walls, the whole thing changed again. No, były to czasy troszeczkę inne. Były lata 80., kiedy zorganizować wyprawę było w ogóle bardzo trudno. Przecież wiadomo, w Polsce nie było nic, nie było sprzętu dobrego. Nie było jedzenia, nie było... Zorganizować wyprawy to naprawdę był wielki wyczyn. Bardzo lubiał jeść, bardzo lubiał mięso. W latach 80., jak wylatywały wyprawy, często mieli zaopatrzenie z magazynów wojskowych. No, w tych wojskowych magazynach brali żywność, która nie była opisana. Ponieważ bardzo lubił mięso, podobno poznawał puszki, które były z szynką, a które były z golonką. Wąchał i po prostu poznawał, bo puszki były nieopisane, gdzie było golonko, a gdzie była szynka. Miał ksywę Mister Golonko. Oczywiście największe trudności to przede wszystkim pogoda. Trzeba mieć dużo szczęścia do pogody. To jest podstawa właściwie. Jeżeli pogoda dopisze i ma się łód szczęścia, trochę szczęścia, to właściwie wszystko w górach. And only in 75 I was mature enough to understand this is not anymore the future. We change style. And from this moment onwards I was only interested in style. It means going alone on an 8,000-meter peak, going without oxygen everywhere, going in alpine style, combining two 8,000-meter peaks. Say pure style, of course, you will need also fixed ropes in some way, but you can still say climb without oxygen mask. So both of them climbed without oxygen mask. Kopuczka and Messner were innovators. They wanted to climb by his own way and by his own set of rules. And this set of rules was very strict. So they wanted to climb with no oxygen, by hard new routes, alpine style. That was the dream. And in fact, this is the dream of every passionate climber. Krásný film, krásný dokument. Vy jste neměli to štěstí, že jste ho viděli celý tady na Uční boudě. Jsme měli tu možnost, že jsme ho viděli celý. Chce si říci, škoda každého člověka a zvlášť dobrého. Jerzy Kukučka.
No tak já se teda stáhnu, jak jsme si malinko připravili už předtím, než jsme tady vstoupili do tohle z toho rozhovoru, tak já na Jerzyho mám vzpomínku docela živou, jelikož jsem v nějakých svých 13, 14 letech byl na jeho přednášce a to byla velká ještě bžunda, to ještě neexistovaly tyhle ty projektory takový s těma různýma prolivama. To se prostě dělalo takovým velkým karuselu, takový kulatý karusel. On tam pouštěl ty svoje diáky, byl jsem tenkrát na fakultě tělesné výchovy a sportu, kam jsem se dostal. A viděl jsem tuhle tu přednášku, do dneška mám schovanou i fotku, kdy mě tam právě s ním fotili a on mi to podepisoval. Byl takový silný zážitek a bylo to takový dotknutí se najednou legendy, která už vlastně žila a pak vlastně už, pravda, že už nežila moc dlouho, ale nicméně legendy a najednou jsem si uvědomil, že je to normální člověk. Já ve svých 14 letech, a to nejsem žádný wobr, jsem spíš takový ústřelný kecky, tak Jerzy Kukučka byl ještě o půl hlavy menší. Takže malej, drobnej človíček, skromnej, který mě naprosto přesvědčil o tom, že je to o lidské vůli a že ta hmatatelnost toho člověka se dá uchopit, že to není něco božského, přestože dělal božské věci. To je asi tak všechno. Radek Jaroš, co by dodal? Já nevím, Mara je tak upovídaný, že já jsem tady, že všechno řekne. Jako v dobrým. Já nevím, co k tomu dodat víc. Tak to já ještě můj prostor, ti pán. Tak jak? To nejzajímavější z toho filmu, Radku. Nejzajímavější? Hele, pro mě to bylo zajímavý strašně moc, protože já jsem tam poznával věci, kde jsem se cesty séráky, které visely nade mnou, tak jak visely nad Kukučkou. Pro mě to je strašně silný emociálně, ale to je celý. Znovu zpět k tomu cíli, 14-8 tisícovek. Jemu se to povedlo jako druhému. Ty stále svým způsobem čekáš. Straší tě to někdy už ve snu v hlavě, že by se to nemuselo povést? Mě to nestraší vůbec. Jako je, možná tady zrovna o tomhle to taky bylo, že Kukučka, Messner. Myslím si, že ani jeden z nich, když začínal Les Vimalajích, neměli úmysl s nějakýma 14-8 tisícovkami. Já jsem ho taky neměl, jako jo. A já vím, že svět se bude točit dál, jestli ho vylezu nebo nevylezu, jako jo. Chápu, že oni se dostali potom ve finále pod nějaký tlak a i když tam oba říkali, že to soupeření nebylo, 100% to bylo, jako jo. Stejně tak, jako se pod nějaký tlak, dneska hodně silný, dostávám já, jako. Aniž bych si to kdy připouštěl. Jak říkám, jo, když já jsem se vrátil z Nanga Parbatu, měl jsem 5. 8 tisícovku, ani ve snu mě nenapadlo uvažovat o všech. Řekl to můj kámoš, ať už to vylezu všechno, tak jsem se tomu zasmál, říkám, no dobrý, no. A pak jsem 3 roky nikam nevylezl, jo, takže tomu ani nic nenasvědčovalo. A opravdu mě osobně to napadlo, když jsem vylezl těch 8000 9, jako, ale taky, jo, já nejdu přímočaře za korunou Himaláje, i když samozřejmě je to v současné době cíl nepopíratelný. My jsme se taky snažili o nějaký výstupy na Fitzroy, byli jsme na Kalance v Garoánském Himaláji, loni na podzim třeba jsme měli naplánovanou cestu na 6400 metrů vysokou horu, kterou ani jsme, měli jsme obrovský problém ji najít a podobně. Takže to dobrodružství tam samozřejmě je a je to to nejdůležitější a jsou to ty hory a ta příroda. Jak jsem říkal, já jsem se k lezení dostal vlastně
botu přes tu horu, která je tady nám za zádama, nebo vám za zádama. Já tam koukám tím směrem, kde stojí, jako Sněžka. Jo? A je to, bylo to o té lásce k přírodě. Já jsem nezačínal s generací na umělých stěnách, nebo ani třeba jsem nevyrostl v Adršpachu, kde máš ty skály za zadkem a v uvozovkách ti nic jiného nezbyde. Jako prostě já jsem se k tomu dostal přes přírodu a to bylo vždycky to nejkrásnější a zatím jsem šel. No. My už jsme o tom tady krásně hovořili. Horolezství jde stále dopředu, stejně jako všechno jiné na světě. Kam až se dojde? Podle tebe, Marku, za 10, 15, za 20 let. Upřímně pobavil, protože to nevím, že jo. To byste ode mě chtěli jako věštění, že jo. Jako já to nemám tušení, kam se to směřuje. V každém případě svůj rozsah jako nějakým způsobem znám a vím, kam to můžu směřovat já. To znamená, je to nějakým způsobem omezený. Co se týče toho, když já vylezu někam na vršek, tak když tam teda už se nějak jako dosoptím, záleží jaké a jak jsem tam vlastně v nějakém jako rozpoložení. Většinou jsem tam dost doufalý a nešťastný. Lidi mi to zazlívají, že nedělám ze sebe nějakého hrdinu. Hrdinu nedělám asi ze sebe skoro nikdy, protože mám tam většinou dost a dole už to jako zpětně asi neumím dostatečně prodat, abych si dokázal tu fanfaronství udržet, třeba tady u piva. Ale v každém případě ten pohled, když tam mám aspoň chvilku, a většinou mám aspoň tu sekundovou chvilku a podívám se okolo, tak monitoruju, co je okolo mě. A to je zvláštní vlastně proces, kdy člověk se úplně zřítí z té myšlenkové sféry. Hele, teďka si blbe dolezl na vršek, buď rád, koukej se. Tak já najednou okamžitě koukám po okolí a říkám si, hele, co je to za kopec? Co to? A tohle? No ty brdě, co to je? A pak jako zpětně jsem se už zjistil, že jsem několikrát šel za kopcema, který mě takhle oslovili, mělo to třeba nějaký časový vývoj a hledal jsem je, jak je vůbec najít, co to je za kopec, jak se jmenuje, ta složitost toho vůbec najít, to nějaký prostě pahrbek, který z tý, třeba z velkého rozhledu jakoby toho nejvyššího kopce okolo, tak je v podstatě složitý potom jako dohledat se. No a najednou jsem zjistil, že to je zase další moje třeba taková láska, kterou jsem potkal během průchodu ulicí, kterou buď otestuju, anebo neotestuju. No, tak to je i s těma horama. A já si prostě takhle na to koukám, že tě toho prostoru, ne, že už bylo vybráno, ale že naopak začíná. Jako ten prostor je obrovský. Já jsem měl na mysli trochu víc to materiální vybavení. Tohle to bylo duševní vybavení, podle mého názoru, Marku. Ale měl jsem na mysli to materiální vybavení přeci jen ti mladí, co nyní nastupují na Velké hory, jsou na tom trochu jinak než vy, nebo Jerzy Kukučka. Jsou lepší. To je vývoj jak ve všem, že jo, prostě každý sport se posunuje, každý tam, kde jedna generace končí, tam druhá začíná, ať je to tréninkově, ať je to s vybavením, ať je to ze vším, jo, takže jak jsme se tady s Márou jednu chvíli bavili, že jo, já když jsem třeba, no, moji předchůdci tam někde skončili a tobě to přijde úplně normální začít tam. Kdybys měl začínat s nima, tak začínáš s nima a jdeš tam těma kručkama, ale tobě přijde, že teda začínáš klasifikace 6, což je pro někoho sen a maximální cíl a my jsme prostě tam začali a skočili jsme na 7, na 8. Mára skočil na 8, 9, jo, a mladej Ondra skončil prostě 9, ale ze 10, jo, takže je takový výboj. A zase jsme se nebavili o tom materiálu, zase jenom ten materiál největší je tady stejně a tady. Jako, jo. To extrémně nějak moc nezměnil, jako teď ta dovednost jako by pořád jako v tomhle má ten přesah a ten odraz, bezohledný odraz těch mladších, který přichází a už jsou tady, možná mezi váma, tak prostě ten odraz těch zad, ten je naprosto přirozený a je dobře jedině, protože to vlastně nezmírá na nějakém jakoby mrtvém bodě a naopak se to pořád vyvíjí, že jo? Takže jedině přát a to nedělej hlavně přede mnou, že jo.
Kdo ví, možná přijdou nové cesty nejen vzhůru, ale možná přijdou také nové cesty směrem dolů. Ostatně o tom už další film, a sice ze španělské produkce, a ten film se jmenuje Freebase Jump Rigilos. Está en medio de la pared, incrustada allí, pasa una vía muy característica que muchos escaladores siempre han hecho como su primer vía, la visera, y es una roca pues, que por lo característica que es, por lo curiosa, se le llama el trono de siempre, ¿no? Entonces yo tenía ganas de saltar de ahí, ¿no? Tiene que ser una pared siempre vertical, si puede ser desplomada, mejor. ...90 metros, de una forma más o menos segura... ...y a partir de ahí, hasta la eternidad. Da más miedo, pero son más seguras. El tema de sentirse especial es un arma de doble filo... ...tiene que ver con lo que uno se crea de sí mismo, ¿no? A mí me gusta, por un lado, creerme que soy muy especial porque eso te hace sentirte bien, pero por otra parte sé que es absolutamente ridículo. Yo, desde luego, que no me considero especial. El viento probablemente sea el mayor enemigo en el salto base. Lo que quieres siempre es que haya viento cero. De esa forma vas a poder controlar siempre tu vuelo con la campana y vas a poder hacer un tráfico bueno hacia la zona de aterrizaje sin que te traicione de ninguna manera. Me encontré una situación de viento complicada. Lo que pasa es que ya voy conociendo bastante por dónde van las corrientes. Tenía varias personas abajo que me podían decir hacia dónde iban las corrientes de aire y pude saltar con un viento relativamente fuerte para lo que se suele hacer. Los primeros segundos... En teoría, tienes que intentar caer de una forma en la que sientas que la deriva a la que te va a llevar eso puedas llegar a controlarla, pero en principio tú no te puedes revolver en el aire los primeros metros como un gato y hacer lo que quieras. No, la muerte es una realidad absolutamente... cierta de la aventura. Esa es la gran contradicción que tiene el alpinismo, que tiene mucho de felicidad y mucho de tragedia. Trochu jiný sport než ten váš, ale podle mého názoru prožitky stejné. Jednoduše, každá věc, která vytváří jako nějaké uspokojení, má vlastně v tuhle tu chvíli smysl pro toho daného člověka, jestli to baví ještě i okolí, to už je potom vedlejší produkt. To znamená, že já si myslím, že lidí na světě moc jako spokojených, že bych řekl, že jich je přehršel, to není. A jestli dělají tohle nebo tamhle to a baví je to, tak to je už každýho rozhodnutí, na co se jako vrtne. Srovnání s horolezectvím jako celkem, nebo jestli skáču tamhle, tamto, je to úplně šumák, jako prostě vracím se vlastně k těm prvním slovům. Prostě když ty lidi to baví a těší je to, tak to je ta první sobecká vlastně záležitost, uspokojení sebe sama a ten výsledek jako efekt, ten další, to už je vedlejší produkt, takže jestli vás to těší, tak je to vlastně v pořádku, že jo? Co máte z mýho lezení? Nic. Teda myslím si. Upřímně. Na to jsem se právě chtěl také zeptat. Co byste dělali, pokud byste se nevěnovali lezení, horolezectví? Co by vás lákalo dělat?
Já to beru jako životní styl. To znamená, že ten první krok asi jsem neudělal rozhodnutí já. Nicméně udělal to za mě tatíno, který řekl, že je to jediná cesta, abych se nezabil. A teďka nevím, jestli se to navzájem trošku nebije, jo? Udělal to z jednoduchého důvodu, protože ve 4 letech já jsem začal líst po všem. Samozřejmě v začátku to byly dostupné věci jako stromy a podobně. A když jsem přistál z větví na kapotě jeho auta a on se na to moc nezakládal, tak nejprve zkontroloval můj stav, když jsem se pak skulil dolů a pak řekl, že takhle to nejde, začal mě brát na skály. Takže já jsem byl takový ten nechtěný produkt, protože on mě chtěl naučit strachu. A ten strach já jsem samozřejmě tam okamžitě dostal, potom pro nějaký reální jakoby akci, ale ten strach jako šimrá a je zase na druhou stranu opojnej a to mi vlastně zůstalo. Takže to byl nějaký takový vlastně přirozený vývoj, asi jsem byl předurčený před to, a už jsem měl několik otázek, jako kdybych měl možnost vybrat si vys ta tvoje, nebo vaše, český televize. Otázka, co bych chtěl být, tak já zase bych chtěl být jako prostě Markem Holečkem, který v té kůži se cítí docela dobře. Hotovo. No, hele, mě zatím, dá se říct, kromě školních let bavil celý můj život, takže ať byl volejbalový, ať byl na mountain bikeu, ať byl strávený v kajaku, nebo třeba i v manželství, takže jako člověk si najde uspokojení, ale samozřejmě k těm horám jsem se propracoval, sice jsem začal lézt pozdě, protože můj táta byl spěrač, máma judistka, takže já jsem neměl to zázemí takovýhle. Takže, ale od 18 let potom v tom tak jako nějak jedu furt, jo, s těma přestávkama, odklonkama, jo, ale je to horolezectví, no. My tady na Luční boudě jsme měli to štěstí, že jsme viděli filmy v plném rozsahu, celé filmy. Vy, žel, u televizních obrazovek jste měli možnost sledovat pouze ukázky kvůli televizním právům, kvůli tomu, že máme jinou stopáž, ale každopádně, pokud byste chtěli filmy vidět v celém rozsahu, tak musíte navštívit Mezinárodní festival outdoorových filmů a ten v příštím týdnu zamíří do Litomyšle, dále do Písku, do Kroměříže, no a konečně v příštím týdnu na Mezinárodní festival outdoorových filmů můžete jít také ve Zlíně. Vše podrobné zjistíte na internetových stránkách www.mfov.cz. Co příště? Příště samozřejmě budeme pokračovat, vrátíme se na Kavčí hory a vrátíme se do naší improvizované promítárny. No a budeme se věnovat znovu lezení, ale tentokrát v ženském podání. Tady je krátká ukázka na příště. Music! Rady měli kytaru! No. Takže při výstupu mě jeden z těch kluků mě tlačí a dva mě táhnou, když je rovnější terén. Když je horší terén, tak si vlastně 4 stoupnou dopředu a když jsou hodně kameny, tak vlastně jeden mě tlačí, nadzvedává, dva mě táhnou a dva kluci mě nadzvedávají ještě za rám vlastně přes kameny nebo přes díry, které tam jsou, když je potřeba prostě mě přenést. No. Pokud kluci budou furt mi takhle pomáhat, jak mi pomáhají. Samozřejmě se snažím co nejvíc taky jim pomoct a to, tak jako doufám, že vylezu nahoru. Dobrý. Žiju. Vytře se na živu. Máš jen jednu šanci, dokument, který budeme mít možnost sledovat za týden, a apropo pánové, ženy a vysoké hory, Radek Jaroš. Ženy a vysoké hory, tady v obecenstvu už zůstaly samé ženy, tak já musím být opatrný ve vyjadřování. Zažil jsem první expedice do Himalají, taky tam byly ženy. Pak to byl jeden z těch důvodů, proč jsem začal jezdit v malých skupinách bez žen. A
Ženy jsou skvělá věc, inspirující, která nás teda žene kupředu, že jo, ve výkonnosti, ve všem, čechráme si ty peříčka a tak dál, ale v Himalajích radši polezu sám. Každopádně za týden vás tady, pánové, ne tady na Luční boudě, ale v našem magazínu vystřídají Jana Hennichová, mašerka psí spřežení, a konečně také Klára Poláčková, žena, která stála na nejvyšším vrcholu světa. A k ní se také váže náš kvíz. Klára Poláčková je první Češkou, která vystoupila na nejvyšší horu planety, Mount Everest. Na vrcholu byla před 5 lety v roce 2007. Rok předtím stanula v Himaláji na jiné 8000ovce. A my se ptáme v našem kvízu, na které? Dáváme dvě možnosti. Za A na Cho Oyu, nebo za B na K2. Odpověď pošlete na e-mailovou adresu minuty.dobrodružství@ceskatelevize.cz. Vítěz našeho kvízu se může těšit na cenu od firmy Columbia na zimní bundu s technologií Omniheat v hodnotě 4000 korun. Zajímavá cena, zajímavý host za týden, Klára Poláčková. Já ke Kláře nemůžu dodat dnes, že prostě je to úspěšná žena, která má můj obdiv, protože ne sklízí jenom tu dovednost v poli jakoby toho lezení v těch horách. A teďka otázka samozřejmě zní ještě trošku jinak, jako jak se tam dostala, to už je jenom taková hra naše, opravdu interní v podstatě, to znamená, jestli tam lezla s kyslíkem nebo bez kyslíku. Nicméně i na tom poli osobním, pracovním je prostě úspěšná žena a víceméně dokládá ty moje slova, který jsem říkal předtím. Pánové, poslední věc, co vás čeká v nejbližších týdnech, měsících? No, až se zotavím, tak doufám, že tady budu prohánět někdy v únoru, v březnu se na běžkách okolo Luční boudy, a když to bude pravda, tak to bude dobrá startovací pozice, abych mohl vyrazit třeba na tu K2. Samozřejmě nepoženu se tam za každou cenu, protože je jasný, že to, co mám, nebo to, co spíš teď nemám na těch nohách, tak bude vyžadovat nějaký čas na zotavení. A až se to zotaví, tak jsou tady hory, řeky, moře a s ním spojený spousta dobrodružných zážitků, doufám. Marek? Já to taky plánuju v nějakém ještě, já teda už se nemusím zatím teďka hojit, ale samozřejmě to je všechno do času a vím, že to, co Radek teďka prožívá, to není moc závidíhodný, ale na druhou stranu naštěstí pro něho to nebude podle mě limitující. A to nejbližší, co mám, tak teďka je Antarktida, kde máme neslezený pohoří, nějaká část pohoří, kde si můžeme pojmenovat buď podle jmen krásných žen nebo podle nějakých významných lidí ty vrcholy, žulový monolity. No a pak už zase návrat k těm rozdílaný práci, to znamená, že chtěl bych se vrátit ještě do toho Rupalu, do Nanga Parbatu, které je pro mě teďka velký lákadlo, a pak už se to jenom hromadí, protože tam ty resty jsou, takže Nepal, Kiašar a tak dále. Budeme držet palce, pěsti. Děkujeme za návštěvu v našem pořadu. Děkujeme Luční boudě za zázemí. Děkujeme vám, návštěvníku Mezinárodního festivalu outdoorových a filmů, za přízeň. No a samozřejmě za týden Minuty dobrodružství znovu v programu ČT Sport. Nashledanou.